Ahoj The Age. Tě tu rovnou ze začátku zdravím. Já přepnu rovnou cenu. Jak Vladím, já jsem pokud vás vítám u další streamu zase zde na Twitchi. Tak. OK. Jo. Dneska pojďme se v Gunslingerovi. Let's go. Jak pak se vede? Já to rovnou sepnu scénu úplně a jedeme na to. Call of Juarez Gunslinger. Musím říct, že včera, jak jsem to začal hrát, tak mě to dosti uchytlo. Je to jako za mě super. A já si musím zajít pro mobil. Let's go. Příběh. No ty... Co je? Aha. Či to vážně můžu... Aha, ne. Jo, jako to můžu jít zpátky a hledat. Jo. Fair play. Jdeme pokračovat. We'll get those suckers! It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this! And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand. We'll track them to the ends of the earth. They seemed as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. Okay. It was early fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. No. Not by my recollection. It was damp and foggy as hell. It was tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks. Tyhle červený značky. Okay. Tady je další. It was autumn. The maple trees were in full color. Red as blood. Jak se to z ničeho nic zjevil, prostě ten strop. Okay. The rains that year were torrential, so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. Není žádný tajemství. A mi o vlku. Černý Bart. Charles Earl Bowles, známější jako Černý Bart, bezesporu patřil mezi nejneobvyklejší lopiče dostavníků. Černý Bart, rodilý Angličan, byl zdvořilý muž, známý svým vytříbeným chováním a vkusem. Je těžké uvěřit, že takovýhle bandita gentleman opravdu v Kalifornii a Oregonu v letech 1870 až 1880 působil. Legenda praví, že nejméně ve 2 případech zanechal na místě činu ručně psané básně. Tahle je z roku 1877. Já na svůj chléb pracoval dlouho a tvrdě. Pro pocty a bohatství. Ale už příliš dlouho jste mi šlapali na má kuzí oka. Vy nažehlení skurvisni. OK. Zajímavý. Černý Bart nikdy nepostrádal osobní šarm. Po jeho propuštění z vězení se ho jistý novinář ptal, jestli se vrátí ke své zločinecké dráze. On s úsměvem odpověděl. Ne, pane, se zločinem jsem již skoncoval. Poté chtěl další reportér vědět, jestli napíše ještě nějaké básně. Černý Bart se zasmál a odvětil. Pánové, co pak jste mě neslyšeli říkat, že jsem se zločinem skončil? Při žádné jeho loupeži se jedinkrát nevystřelilo a díky jeho velkému strachu z koní neprovedl jedinou loupež z konského sedla. Zajímavý.
Ok, to jsem dělal. Ty mrtvé. Ahoj, Maro. Jak pak se vede? To už není quick. To jsem se nechal zabít úplně zbytečně. Myslím, že bude ještě quick. Dobrý den. Headshot. Dobrý den, pane. Budu si náboje. Nevadí. Tak. Tak teďka kam to vede? Tak to je dobře, že to zatím jde. Aha, já to můžu týčit. Let's go. Ale ještě za to dostanu zkušenosti. No tak. So did you find the Daltons? Not yet. But I did have the Yes. questionable pleasure of Fakt meeting tohle a few jsem of their nechtěl. friends. Teď jsem vyplíkl. Au. Bra. Vedle. Au. Počkej, kurma, že mám jít. Ne, tu má. Vedle. Let's go. The boys had established quite a reputation by that time, so they attracted all manner of riffraff to their cause. Shoot him in the head! I do high. Dynamit! Point being, I was under serious attack. Bra. Vážně dynamit aktivita. Ahoj, Pukanuk. Zabít se. No tak, tref se.
Au. Ne. Let's go. Au, co po mě střílíš? And my reinforcements was nowhere to be seen. Odkud? Au, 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 au. Okay. Dobrý, už jsem se vejky mi došel náboj. Tak. But luckily, a barn materialized as if right before my eyes. I scrambled up top to get a better view. Ono je vtipný, jak je to ten příběh, tak jak se to vážně zmotňuje. But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running through the bushes. Of course, I followed them. But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was. Yes. Nespí. Nespí, Steve. So I just started walking, and pretty soon, Steve. Steve! Huh? Oh, no, I'm listening. Indians surrounded me from all sides. Oh shit. Oh shit. Indians? There were Indians? No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was I? You were following the Daltons through a swamp? That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes. Jasný. So, where was I? The Daltons. Right. See, there's a reason so many outlaw gangs made up of brothers. So did you ever find the damn Daltons? Not yet. But I did find a few of their cousins. You Kansans breed like rabbits. Or Smiths, or Heimhoffers, or who knows what. But hell, what's more important than family? I bet Ben knows what I'm talking about. Vážně jsem se sám odpálil. Jsem skvělej. Bounty hunters! Takže znovu ale tak. Dčko, Sko. Dostal jsem pointy za reflex. Fuck. Au. Vedle. Já to půjdu další úroveň, let's go. Dobrý den. Odčítání lidu. No to je také, já jsem kolik dal. Bum. Bum. Easy boom. Headshot.
Au, tady jsou dva štítaři, si to neděláš. Tak, stručně jsem jen vysvětlil, že to nemají co dělat. Au. Au, jo, tady se. Odkud další? Au. Fuck! Au. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Thank you, come again. A jdeme dál. Je tu někdo? Nová úroveň, let's go. Perseverance, co? Unlock bold access in single category. Let's go. Zlatá puška. Pak se asi vrhneme na tohle, na trapera. Víš, co to máme vůbec? Dynamitem nepoužívám. Ne, takže na trapera. Krásně. Those Dalton boys were out there somewhere, standing together against anyone who would threaten them. Tak. Jo, převrátit nemůžu. Já jsem tam určitě nechal někde nějaký zrnko pravdy. And that's when I saw it. A goddamn steamboat. A steamboat in a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? Guess it floated off during the flood of '89. Now, was it a stern wheeler or a side wheeler? What? Does that really make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. It was then that a fusillade of bullets come raining down from on high. And those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found. But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces. Bra. Au. OK, takže na volném prostranství střílet není dobrý nápad. Rozhodně ne. To si musím zapamatovat. Počkej, ne. Tam je... Neříkej, že tam je kulomet. Yes. Tak to se není, že to tak brzo chcípne. Au. OK, tohle bude ještě zajímavé, jak se dostaneme k tomu kulometu. Takže
ten začnu kulomet. OK, nepobíhat, když on střílí. Noted. Zapisu. Ne, naštěstí. Naštěstí mi nikdo nepočítá smrti. OK. A do piče, a do piče, do piče, do piče. Ne, víc. Let's go. Koho jsem se kulomet. Au. Nemáš. Somewhere up there, the Daltons were waiting on me. Zrno. OK, tady to nefunguje. Tak jako v tom Raidu. Sounds like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. I set out to do something. I do it. Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm stubborn as hell. Let's go, ale já se musím dostat nějak dovnitř. Nebo najít to zrno tady dole. No počkat. Či by bylo opatrovýš? Tak je možný. Jdeme na opatrovýš. Let's go. Gatling. Roku 1861 postaven Richardem Gatlingem a poprvé nasazen v bojích během občanské války. Byl vícehlavňový Gatling jedním z předchůdců moderního kulometu. Ale na rozdíl od moderních kulometů nestřelil automaticky, nebož byl obsluhován střelcem, který ho roztáčel. Při každém otočení ruční klikou vypálila každá hlaveň jedinou ránu, po které se vysunula vypálená nábojnice. Nabil nový náboj a během tohoto procesu se zbraň chladila. Umožňovalo to vyšší rychlost střelby bez přehřátí hlavní. Gatling nabízel neslýchané vysokou rychlost střelby a bylo relativně snadné ho znovu nabít. Ve správných rukou to byla devastující zbraň. Gatling byl nakonec nahrazen samohybným kulometem Maxim, který pro vyhození a nabití nové nábojnice používal energii zpětného rázu. Na jeho vrcholu byl ale Gatling hrůzostrašnou zbraní. OK. Ještě jedna tajnost plus. Dobrý den. Tak, slezeme. A vylezeme. Je tady někdo? Nope. Tak jdeme ještě opatrovit. Dobrý den! Chcete koupit hrnec? Což to napadl hrnec, nevadí. Dobrý den! OK, to. Right about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Okay, Their ale... leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. Huh. But it turned out that they had me. Take him out. Já to čekal. Sending you to hell. Já čekal, že mě zradí.
Proč by jinak? Byla tam nahoře tím, co se mi po cestě snažil. Apparently the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Oh yeah, but I was in a Did you fight. hear about that ship that's gonna launch next year? The largest one in the world. You're talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even float. So anyway, Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic was unsank. oh God. But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mr. Greaves? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys. OK. No, tak. Au. Počkej, co? What the fuck? Může mi někdo vysvětlit, co se stalo? But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Well, yeah, but I was in a fight. It's gonna launch next year? Largest one in the world. You're well, talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't think it'll even float. So anyway, Don't be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic was unsank. oh God. But getting back to that Jo, steamboat, nepotopitelná how'd you loď. get off it, Mr. Greaves? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. It was time to settle this once and for all. Vážně jsme se zabili navzájem. Je to ještě červený. No tak. Tak ztratil jsem kombo. Molíte krásný kombo. Tak, tu ještě tady se někdo smála. Jak tam chodíte? Popadáte jako hrušky, ale díky za XPčka. Mohl by vás sem přijít na nový level. Jako bych o tom nemluvil. Bob and Grad weren't about to come at me one at a time. They were in this together. Krát 18. Let's go. Two brothers side by side, determined to take me down. Confident that this time the odds were on their side. Bra. Tohle bude složitý. As fuck. They got it wrong. A sad end for those two. If they'd only known that Emmett was still alive despite his wounds. Paroled 14 years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day.
and the tragic death of his two brothers. Jedno zrnko pravdy jsem vynechal. A dostal jsem 2 levely. Za to myslím. To je, myslím, dobrý. To je dobrý. My own brothers died tragically as well, truth be told. Juarez, let's go! It was 1868, and me and my older brothers were pulling a tidy profit running cattle into Juarez, Mexico. One night after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't lose. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. Well, I was mighty pleased with myself the next morning as my brothers and I rode for Texas. But before we crossed the border, those cowboys caught up with us. It was Johnny Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, "I won't have it said that I left you with nothing, boy." Well, those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. The branch finally snapped under the weight of the 3 of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would avenge them. Ringo you know about. But No, Bob tak. eluded me, until I heard he was riding with the Wild Bunch. I'd been on their trail for months, ever since they left their hideout in the Bighorn Mountains. Led by Butch Cassidy, they were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid, and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Were you a part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. I figured the Wild Bunch would likely hit such a treasure, and by God, I figured right. Let's go. Tak jdeme. They blew the bridge with the intention of forcing the train to stop. Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above.
so I had no choice but to make my way up through the passenger cars dangling down. I was determined to make that sumbitch Bob pay for what he did to my brothers. OK. Ty zvuky se mi trochu nelíbí. OK. Není cesty zpět. No way to back. No way back. My ears are still... ringing from blowing up that bridge. Say? I can't hear a goddamn thing. Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. From there, I had to negotiate an even more precarious route. Nope. But first, I would need to get my ass out of there. Geronimo. I jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall. Neschovávej se. I found the Já to gang, beru. but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Jo, ono se společně s tím vyražením spustí ten... Vlastně jsem What to. about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. There were no passengers aboard that day. Nějaký tajemství tady. Nope, jdeme dál. Just getting started. You like a fish. Damn you! Ještě někdo má s tím problém? To bych vám radil. Žádný. As I mentioned before, I am not fond of heights. But I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death. Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down as many of those bastards as I could. You better hide. Au. I'm gonna shoot you dead. Odkud? Odkud? Takhle po mě pálí. Gotta hide, don't I? Do piče. Jo, tady. Times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot back. Let's go. Mám pocit, že jsem to trošku maličko rozbil. A? George placatý frňák Curry. George Sutherland Curry, známější jako placatý frňák Curry, byl mentorem dalšího slavného psance, a to Harveye Logana. Logan, který přijal příjmení svého zkušenějšího přítele, se stal známý jako Kid Curry, nejdivočejší z divoké bandy. Oba muži společně vykrádali banky a později se k ním připojila slavná divoká banda, vedená Butchem Cassidym a Sandecem Kidem. Curry se podílel na
na slavné vlakové loupeži u Wilcox ve Wyomingu z roku 1899. 20. Frňák a Kid Curry zadržovali skupinu vytvořenou v důsledku loupeže a zabili odpovědného maršála. Ani ne o rok později se jeho štěstí unavilo, když byl v Utahu plasatý Frňák zapleten do krádeže dobytka. Kluky se ho našli poté, co ho vystopoval šerif Jesse Tyler. Když se to Kid Curry dozvěděl, rozhodl se jeho nevlastního bratra pomstit. Vyrazil do Utahu a v krvavé přestřelce zabil šerifa Taylora a jeho zástupce. I kept hoping the law would show up and give me a hand. You mean like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns a-blazing to help? Podobná četa mezi Jokába. Help? From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome, as usual. Who the hell is that? Take cover! Retreat! Retreat! Neznám mohli dovnitř. Anyway. He's killing everybody! Yes! He'll kill us all! You maniac! I'm gonna blow your damn head off! A? Let's go. Díra ve zdi. Díra ve zdi byl název odlehlého úkrytu v horách Big Horn v severním Wymingu. Na konci 19. století byl využíván různými gangy psanců, kteří potřebovali zmizet. Polohu na to měl ideální. Bylo to jednoduše ubranitelné místo, které bylo téměř nemožné dobít silou a stejně těžko se šlo přiblížit bez upozornění jako obvykle. Úkryt byl též dobře vybavený a zaopatřený. Pevné chaty poskytovaly úkryt během kruté zimy. Během jeho zlatých let tam byly i stáje, ohrady se zvířaty a sklad plný jídla, který se každý snažil doplnit jak nejlépe mohl. Nejznámější obyvatelé díry ve zdi byli bez pochyby členové gangu, vhodně pojmenovanou díra ve zdi. Vedení Butchem Cassidym byli známi také jako divoká banda. Ale všechny druhy zločineckých gangů a psanců na útěku nazývali díru ve zdi domové. My guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? Only a few stragglers were left, and I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail. Bra. OK, takže můžu přijít i z druhé strany. To se budu muset zapát. 5 lidí, vítám tady všechny, doufám, že se vám to bude líbit. Jak pak se vám vede. Nová úroveň. Tak.
Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. Jo, počkat ještě. A nejdřív. A šup. Ne. Tak. Pak tu máme. Ono pak je zvýšená kapacita patron a dynamitu. Nebo žádné plýtvání. Vyšší kombat při koncentraci. Let's go. Neříkej, že jsem to But the bugnul. only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. Right after Sundance, I mean. And Kid Curry. And maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. Ok, zase ten tam vynechal zrovna. Ok, byl rychlejší. Zase jsem byl moc pomalý. Jo, teď se mi ještě brzy vypěl sluchátka, hezky. No tak neujíbej. Brá. Já nebudu zbabělec. Nikdo si mě nebude pamatovat jako zbabělce. Můžete si první. Já vím, ale nikdo si mě nebude pamatovat jako zbabělec. Takže nebudu si jako první. On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. They ended up living down there for many years, but I'm sure you already know all about that. No zase tam jeden, zrovna opravdu tam jeden nechal jedno. OK. Jedna 30 do pekla. OK. Půl druhé do pekla. I tried to find Bob Bryant, but it was as if he'd disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with them. Tak jdeme. Nej, to That člověka Kid by to Curry's získal. kinda crazy, ain't he? Don't let him hear you saying that. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside Parachute, Colorado. Who's shooting at him? Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down.
Brá. Ok, tohle mi nevyšlo. Takže znovu. Who's shooting at us? We're under fire! Let's go. Vedle. Old Bob wasn't among them, and neither was Kid Curry. I could sense him close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. Stejnost. Butch Cassidy. Robert Roy Parker přijal jméno Cassidy na počest svého mentora Makeyho Cassidy. Přezdívku Butch získal, když v Rock Springs ve Wyoming pracoval jako řezník. Historie si ho pamatuje jako farmáře nebo řezníka, ale spíš jako vůdce z nejznámějších gangů divokého západu. Některým byli známi jako divoká banda, ostatní jim říkali díra ve zdi. Butch byl považován za klidného a rozumného, nemůže jeho profese. A díky tomu se divoká banda chlubila nejdelší sérii úspěšných bankovních a vlakových loupeží v celé historii. No dnes je Butch Cassidy neustále spojován se svým přítelem a partnerem Sundance Kidem. Oba dva byli donuceni opustit zemi a najít si útočiště v Bolívii. Tam také v roce 1908 zemřeli. Jeden z nich, a není možné zjistit který, obklíčen ve svém domě bolívijskými vojáky a důstojníky, nejprve zabil svého zraněného kamaráda a poté spáchal sebevraždu. Nikdy ovšem nebylo mimo jakoukoliv pochybnost prokázáno, že dva mrtví Američany jsou opravdu Cassidy a Sundance. Jedna verze příběhu je taková, že se Cassidy pod falešným jménem vrátil do Spojených států a zemřel tam až v roce 1936, ale jedna věc je jistá. Oba muži teď už určitě nežijí. I když je jejich legenda ano. Okay, come on, man. And I found one. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. The plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. Kid Curry was considered the wildest of the wild bunch. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only 5. Kid Curry had bragged to a whore how he was gonna rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me. The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. And I made it a point to remove any dynamite that I came across. A moment later, I saw a ladder that somehow had escaped my attention. Don't you blow us up now. Don't worry, I know what I'm Doing.
Tak. Hop. Dobrý den. But the wild bugs did not take kindly to my presence and attempted to blow my head off. It appeared the kid had found a number of new recruits to bolster their ranks. Guess there's always desperate men willing to trade their lives for stolen treasure. What happened next? Well, having removed the first bundle of dynamite, I decided I might as well remove the other one. Once that was done, I figured I'd find my way from there. Může mi přestat sypat uši? Já vím, že ti dochází baterie. You ain't killing me. Dobrý den. Podání ruky. Přátelský potřesení rukou. Au. Na špatnou stranu jsem uhnul. Uhnul jsem přímo do kůlky. Au. Tak. Triple kill. Výbuchem. Au, odkud? Ještě někdo? Jo. Je tady se. So, what happened then? Had to remove more of that damn dynamite. It must have been terrifying trying to make your way across. I was sweating it a bit, but then I noticed a footbridge tied up on high, so I shot the rope. Tak, ustřelil jsem, ano. Tak. Ještě by chtěli to nová úroveň. OK, protože to je po předtím 6 smrti. Tohle nikdo neviděl. Tohle nikdo absolutně. Věříš na duchy. Absolutně nikdo neviděl. Give it up now, and I'll let you go. So that was all the dynamite? Funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Once I removed it, my path was pretty clear. Tak. Dá
Další mrtvý. Triple hatch. So I proceeded onward. I realized that that way just wasn't gonna work. I needed an alternate path forward. Zrnko pravdy. Bude nahoře, že? OK, zajímavá cesta. Nechci to zrnko pravdy. Je tady. Kid Curry. Harvey Logan, a.k.a. Kid Curry, byl známý jako nejdivočejší z divoké bandy. Tu čest si vysloužil jeho chladným a nemilosrdným chováním. Nikdy nezaváhal, než na někoho vystřelil a za svou pomstou by šel kamkoliv na světě. William Pinkerton, který si po smrti svého otce vzal na starost Pinkertonovou národní detektivní agenturu, o něm napsal: Nemá jedinou spásnou vlastnost. Je to jediný zločinec, který nemá žádnou kladnou stránku. Před vstupem do divoké bandy cestoval s gangem černého Jacka Ketchuma. Ketchum byl nechvalně známý zločinec, který byl v roku 1901 za pokus o železniční loupež oběšen. Lano použité k oběšení však bylo příliš tuhé a jeho hlava byla doslova odtržena od jeho těla. Naštěstí pro ty, kteří ho věšili, opustil Kid Curry gang ještě před smrtí černého Jacka. Život Kida Curryho z největší pravděpodobností skončil někdy v roce 1904, poté, co byl vystupován u Pratchetta v Coloradu, kde měl prsty ve vyloupení vlaku Denver and Rio Grande. Pronásledován pátrací skupinou si zraněný Kid Curry, aby se vyhnul zajetí zažila, sám střelil do hlavy. Později se říkalo, že nikdo jiný spáchal sebevraždu, zatímco Kid s Cassidym a Sedersem odjel do Jižní Ameriky. Každopádně už ho nikdy nikdo neviděl a pravděpodobně ani nikomu nechyběl. Aha. OK. Jdeme. Luckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw something that concerned me. It was a long burning fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. The burning fuse was so damn quick, I had to run like the wind. I almost had it, but no. Thought I was gonna have a coronary when I lost sight of those sparks. My heart was pounding like a sledgehammer. I knew that failure meant boom. Then, finally, at the last moment. Whew. Of course, I was successful, or clearly I wouldn't be talking to you folks here today. OK, a my jsme tam nechali zrno pravdy. Au. Někde tady. Ať už nahoře nebo dole, zrnko pravdy. Jo, tady je. Tak musím tam vyskákat. Kur.
Já neumím mluvit. Železnice na Starém západě. První železnice se objevila koncem roku 1830 ve východní části Spojených států. Odtud se železniční průmysl exponenciálně rozrůstal a opravdu explodoval mezi léty 1850 a 1890. Byla to mnohem náročnější snaha než u jejich u jejich evropských protějšků. Linky byly delší a vlaky byly větší. I když občanská válka expanzi zpomalila, zároveň poukázala na strategickou hodnotu železniční dopravy. Také v dopravě opravdu zamíchala kartami. Kůň, loď a vůz už nebyly jediné dostupné možnosti pro pohyb osob a nákladu z jednoho místa na druhé. Vlak byl skutečnou revolucí. Samozřejmě, že začátky byly velmi skromné a jednotlivé železniční tratě nebyly propojeny, což znamenalo, že cestující museli k dosažení svého cíle několikrát přestupovat. Nicméně brzy po válce byla postavena první transkontinentální železnice, v té době známá jako Union Pacific Railroad, nebo obyčejní pozemní stezka. Expanze železnice také způsobila nárůst nového druhu trestné činnosti, vlakových loupeží. Vlaky byly často používány při přepravě velkých finančních částek a to pro psance bylo neodolatelným lákadlem. Skutečnost, že vlaky mohly být zastaveny a vyloupeny v každé bohem zapomenuté díře daleko od civilizace, z nich dělala uzrálý cíl. Mezi slavnými vlakovými loupeži té doby se zaslouží uznání zejména Jesse James a divoká banda vedená Butchem Cassidym a Sundancem Kidem. Maru, ty seš tu furt? Tak ještě jeden tady bude. Já si ho zase tady vynechám, tak mě jedne. Naturally, I removed the last dynamite charge. Well, it was a touching reunion. But by this time, I was thoroughly exhausted and dragging my ass as I was not a young man anymore. Bruh. Of course, I had to tread carefully. Otherwise, I could, well, die. I hope you understand how badly my adventure might have ended had I not been as careful as hell. Ale pšt. Tak promiň, tak jsem spadnul. Co se stane? Vážně mi v tu chvíli zapípá poslouchat I've made it this far in life, considering how many times I've danced with death. Drž hubu. Nikoho ty moje řeči nezajímají. Oh shit, Klára. Klára je můj hlavní nepřítel už z jedničky. Dvojky. Kolikrát ještě budu chodit? Let's go. Kill that SOB! Make him bleed! Send him to perdition! Finally, I found those boys, or more precisely, they found me. Hell is that guy? He's crazier than Kid Cudi, ask me! Nuttier than a damn Bruh. S A V S D P. Who the hell
crazy. Kid Curry asked me. OK. Poznámka pro příště. Nestřílet tak na otevřeném prostranství. OK. Takže znovu. A, G, S, A, S, A. He's crazy. Kid Curry asked me. Damn fruitcake. Just when I thought things couldn't get worse, Kid Curry opened up on me with a goddamn Gatling gun. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. Oh shit. Kid Curry. No. You can't hide from me. This is the last mistake you'll ever make. Luckily, I had located some dynamite. I still, however, had my work cut out for me. Ten kaktus. Au. You know who I am. Stand still so I can kill you. How? Fucking how? Guess you had enough, huh? This is the last mistake you'll ever make. Yeah. Stand still so I can kill you. Au. Bra. Jak to mám dohodit? Get out of here! You can't beat me! Damn! Time for you to lay down and die! No dobra. Let's go. Yes. Come on, boys! Think this something you know who I am? Are you kidding me? He's got! Stand still so I can kill you! No tak, musí mi to... This is the last mistake you'll ever make! Be fantastic! Give me a hand here, goddammit! Au. This cocksucker! Move it, boys! Can't beat me! Co to mělo znamenat? Au. Lay down and die! Tak. Do you know who I am? I think he's scared. Damn! Stand still so I can kill you.
Let's go. Eventually, Let's I go. brought that tunnel down. And that's when I met Kid Curry himself. He had decided to stop pussyfooting around and deal with me personally. A zase jsem ten jeden nechal. To je jedno zrnko. Já se to vykašlu. As fast as he was, Jen trošku? I was just a bit faster. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. Those were his last words. Jo, a potom se mě pokusil zabít. No a zase 3 ze 4. So, Bob Bryant got away? I knew I'd never find him in South America. What about the other killer? Yeah, you kind of glossed over that one. Well, I found Jim not long after my showdown with Ringo. At the time, he was riding with the James Younger gang. Did I neglect to mention that? Jesse James. Epizoda 8. Jesse James? The greatest outlaw who ever lived? Jesse and his kin rode with Quantrill when he raided Lawrence, Kansas, and killed near 200 people, boy. Ah, nothing great about that. And from there, him and his brother went on to rob banks and trains from Kansas to Missouri. Which is why there was such a rich bounty on their heads. 40 grand for both of them, dead or alive. That's one hell of a payday. Jízda smrti na ocelovém hřebci. I confronted them as they were robbing a train. Bullets were flying at me from every which way. But I knew I'd have to fight my way forward if I was gonna find this Jim. Ready to meet your maker. Tak, tak další. Ne, zrnko. Kde pak máme zrnko? A ten mám. Winstonská vlaková loupež. 15. červenec 1881. Chicago. Vlak Rock Island and Pacific Railroad opustil Winston v Missouri. Brzy poté, co se vlak dal do pohybu, naskočil Jesse a Frank Jamesovi spolu s Woodem Hittem do jednoho z osobních vagónů, zatímco Dick Lidilla a Clarence Hyde naskočili na druhém konci. Dirigentem tohoto orchestru byl William Westfall, který v té době sháněl tipy na osobní vagóny. Bratři Jamesovi se domnívali, že byl Westfall roku 1875 transportován Pinkertonovými agenty, kteří napadli dům jejich matky, zranili ji a zabili jejich nevlastního bratra. Jesse ho střelil bez varování do zad, přistoupil k němu a poté ho střelil do hlavy. V té chvíli zabil Frank jednoho z ostatních cestujících, kteří se mohli rozhodnout hrát na hrdiny a zasáhnout proti zastřelení Jesseho Westfalla. Vlaková loupež nebyla tak výnosná, jak se očekávalo. Senci shromáždili pouhých $650. Rozdružení vyskákali z vlaku a uprchli.
Pátrací skupina ji pronásledoval, ale bratři Jamesovi a jejich gang zmizel jako pára na trnice. Skromný Luke vedl k rozkolu a Frank nakonec gang opustil. Takže se Jesse o sebe a zbylé zelenáče staral sám. Vzhledem ke spáchaným vraždám zvýšil guvernér odměnu na hlavy obou dvou. Jesse do jeho gangu naverboval další psance, včetně muže, který ho nakonec kvůli odměně střelil do zadu. Okay. Now wait a second. How'd they stop this train in the first place? Well, the James boys were experts at this. V legendě stálo, že dokázal zastavit vlak dlouhým civěním do země. Jesse James. They hopped a freight train having heard there was a big payroll in the express safe. So, I hopped the same train. Stříbrná brokovnice, let's go. Takže tady co máme? A Kimbo zálesák, nezávislá ovládání zkrácené brokovnice. OK, dobrý. A pak si odemčím tady 4 a budeme mít všechny zbraně. Bra. Takže znovu si to odemčím. The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of others. I was hoping to find my man and put a bullet in his head. Climbing around that train, I must have swallowed 100 damn bugs before I reached The James that... Younger gang pulled the first train robbery west of the Mississippi. Sounds like you hold them in high regard. Everyone knows they were the most famous outlaw gang ever. Jesse James. Jesse Winston James. Je pravděpodobně nejslavnějším psancem divokého západu. Byl slavný, když byl naživu, ale statusu legendy dosáhl po své smrti. Přestože se těší pověsti hodného Robina Hooda, když se zkoumala historická fakta, bylo jasné, že je mnohem víc než jen zloděj a vrah. Jako teenageři bojovali během občanské války Jesse a jeho bratr Frank po boku nechvalně známého Williama Quantrilla, jeho nájezdníků jako konfederační partizáni. Někteří věří, že Jesse se zúčastnil masakru asi 200 mužů, chlapců Lawrence v Kansasu. Po válce se Jesse, stejně jako mnoho nespokojených bývalých jižních sympatizantů, dal na dráhu zločince a pokračoval ve vedení své vlastní soukromé války. Do roku 1876 Jesse, Frank a bratři Youngerovi vykrádali banky a vlaky. Jako James Youngerovic gang. Jejich legendární dráha došla krvavého závěru, když se pokusili vykrást první národní banku v Northfield v Minnesotě. Dva z jejich gangů byli ponecháni na pospas smrti. Paul Younger skončil ve vězení, jen Frank a Jesse unikli nezraněni. O 3 roky později založil Jesse James nový gang, ale tito noví členové nebyli bitvou za ocelení. Váleční veteráni. Frank gang opustil a bez jeho jisté ruky se Jesse stal paranoidním a nedůvěřivým k jeho partnerům v trestné činnosti. Jeho znepokojení bylo opodstatněné, nicméně největším zradcem byl ten, kterému nejvíce důvěřoval. 3. dubna 1882 po snídani s rodinou se Jesse rozhodl odtřít prach z fotografie visící na zdi v jeho obývacím pokoji. Rozepnul si revolverový pás a vylezl na židli. Zatímco jeho přítel Robert Ford doufal, že si vyzvedne odměnu, a tak střelil Jesseho ze zadu do hlavy. Tak se Jesse James přidal k ostatním osobnostem divokého západu, jako divoký byl Hitchcock a John Wesley Harding,
kteří také zemřeli ranou ze zadu. And you took them all on by your lonesome. Again. I'm finding this all a little hard to swallow, friend. Well, maybe you need to wash it down with some whiskey. By the way, did I mention that that train was flying down those tracks like a bat out of hell? Tak. Další mrtvý. Ještě někdo? Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks, and I've been sitting here for quite a spell. Right through there. Let me show you. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse? Ba. Počkej, cože? Vážně? Ne. Vážně mi spadla hra, v tu chvíli, co se mi vybily sluchátka. Fakt skvělý. Tak jo, tak to jsem fakt nečekal. Tak schválně, kde jsme to uložilo. You ain't seen the likes of Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Jo, Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks, and I've been sitting here for quite a spell. Right through there. Let me show you. Já zastřelím. Tak. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Jesse James?
Boy, you gotta be kidding me. That story makes no sense at all. Jack. I mean, you gotta be 2 bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay off the bar. You seriously think that tired old man went toe-to-toe with Jesse James? Well, that's better. Did I mention that this Jim was married to the infamous Belle Starr? Of course, I didn't learn that until later. Jim Reed a Bella Starr. O Jimu Reedovi kromě toho, že byl během občanské války stejně jako bratři Jamesovi a Yangerovci členem kvarterských nájezdníků, není moc známo. Po válce se na nějaký čas připojil ke gangu sama Starra a později k James Yangerovic bandě. V roku 1874 podlehl v texaské Paříži střelnému zranění. V současnosti je pravděpodobně lépe známý jako první manžel nechvalně proslulé Belle Starr, královny banditů. Seznámil se jako teenageři a Belle mu porodila 2 děti. Belle Starr neboli Mabel Shirley Reed Starr také znala Yangerovce a bratry Jamesovi. Po Jimově smrti se dal na dráhu zločinu, který zahrnul krádeže koní, dobytka a ochranu ostatních zločinců. A právě tím si získala přezdívku Královna banditů. Vrcholu její trestné činnosti dosáhla během manželství se Samuelem Starrem. Říká se, že se mezi smrtí Jima Reeda a svatbou se Starrem byla po 3 týdny manželkou Cola Yangera. Nicméně neexistuje o tom jediný věrohodný důkaz. Belle Starr byla známá svým dokonalým vkusem. Většinou byla vídána v elegantních černých šatech, na jejím koni s dámským sedlem, 2 revolvery a nábojovým pásem okolo boku. Roku 1889, 2 dny před jejím 41 narozeninami zemřela za neobvyklých okolností. Neznámý vrah jí brokovnicí střelil z jejího koně a poté ji na zemi zasáhl ještě jednou ranou. Identita toho člověka je do dnešní doby záhadou. Jedním z hlavních podezřelých byl její vlastní syn. Nebylo s ní snadné žít, řekl její syn. Sám bandita a poté se až do roku 1896, kdy zemřel po přestřelce v salonu, stal mužem zákona. Jeho sestra Pierre provozovala nejstarší řemeslo na světě a od roku 1890 až do začátku první světové války řídila bordel ve Fort Smith, Arkansasu. Anyway, I made my way forward the best I could. Around the sides, over the roof. Tak ještě jedno to je. At some point, some bitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkertons!" Pinkertovec? Co? Jaký Pinkertovec? At some point, some bitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkertons!" Now, I never worked for that limey cocksucker, but I guess they assumed I was one of his assassins. Those evil bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So it's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't they? Why is that, I wonder? Don't rightly know, Jack. I'm just telling you how I remember it. I bet you are. Brá. Mi dal flákanec. Dostaneš flákanec. OK, tohle nikdo neviděl. Tohle jsem neudělal. Jasný? Tohle nikdo neviděl. It was a rickety ride and quite precarious. A mě dochází náboje do toho. Hezky.
Tak, vylezem nahoru. Hide, you little son of a bitch! Tohle je ten skill, co se si odečil jako první. Ne jako I první, came jako across poslední. a flat car piled high with logs and had to come up with a creative way to make my way forward. Dobrá. Takže znovu. Show yourself, coward! Au. Shoot that! Ok, tohle jsem... A mě došly náboje. Fucking hell. Ok. Ok, tak přendeme na tohle. You better hide! Damn you! Let's go. Tak, kreativní způsob, jak se dostat nahoru. Ne, jak se dostat dál. Kreativní způsob. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Pinkertonovci. Pinkertonova národní detektivní agentura je jednoduše známá jako Pinkertoni, nebo těmi méně příznivě nakloněnými jako Pinks. Byla založena v Chicagu skotským emigrantem Alanem Pinkertonem. Pinkerton se proslavil tím, že údajně zmařil spiknutí s cílem zavraždit nově zvoleného prezidenta Abrahama Lincolna na cestě k jeho první inauguraci. Jako šéf špionáže severu Pinkerton později založil to, co se stalo tajnou službou Spojených států Pinkertonovi detektivové nabízeli širokou škálu služeb. Od osobní ochrany po soukromé vojenské zakázky. Na vrcholu své moci čítal seznam celkové aktivní síly více mužů než u armády Spojených států. Pinkertony neměl nikdo rád, ale obzvláště je nenáviděli a obávali se jich psanci divokého západu. Železnice a banky platily agentuře vysoké částky, aby sledovala zločince jako Butch Cassidy, divoká banda nebo James Yangeronovic gang. Pro Alana Pinkertona bylo zajmutí Jesseho Jamese posedlostí a později se stalo i osobní krevní mstou. 25. ledna 1875 zorganizoval útok na domov Zereldy Samuel, matky Jesseho Jamese. Útok, který mimo jiné zahrnul i zápalné bomby, způsobil smrt Jesseho 8letého nevlastního bratra Archieho Jamese. Následná exploze stála Zereldu ruku. Takový hanebný útok na matku a další mladšího bratra obrátilo veřejné mínění proti agentuře a Jamesův gang získal nové sympatizanty. Alan Pinkerton poté vysvětloval, že nikdy měl v úmyslu Jamesův dům zapálit. To se ukázalo být naprostou lží, což dokázal později restaurovaný dopis psaný jeho vlastní rukou, v němž stálo spálit celý dům. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. Okay. Au, au, au. Fucking hell. No, tohle bude zajímavé. Ale jsme se ke konci epizodu, protože už mám secrety. Fucking hell.
OK, takhle to nepůjde. Au. Tak. Au. No tak, dobrý, klid, nezamřeš. Kurva! A proto nemám rád kulomet. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. Okay. Au. Whew. Au. Au, mal chytnął. Let's go. It was Bruh. definitely safer on the inside of the train. Dobrý. Co točit? Odkud cílí do pi... Odkud cílí? Aha, země. I was looking for Jim, shooting any son of a bitch stupid enough to get in my way.
And that included Jesse James himself. There sure were a lot of men determined to die that day. Jo, tady jsme. Yeah, you know you can't beat me. Brother, I'm gonna make you pay for that. OK. It was then that Jesse detached the express car from the rest of the damn train. I could see Jesse waiting for me, fixing to kill me so he could get away with all that money. You had a showdown with Jesse James? Of course he didn't. Everybody knows that Jesse was killed by Bob Ford. Yeah. Jesse went out like John Wesley Hardin. Coward shot him in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does it, Ben? Your past always catches up with you. Do piči. Kurva, kurva, kurva. Takže znovu. A tak, soustřeď se. Ne, kam jdeš tou rukou? To bude tohle nedám. Pozornost mám dobrou, ale rychlost. Yeah, I didn't kill Jesse James. Just wounded him bad enough to convince him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to him? I figure he was up front with a gun to the engineer's head. That bastard slipped away again. I'll tell you how I got him. But first I need to wet my whistle. Vážně tak blízko dalšího levelu. Let's go. Kolem jeho méně znám jeho bratra Franka. Bez odpuštění. After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that son of a bitch Jim. I followed those bastards into the high mountains as they were going Okay. to ground. Ale tohle už necháme. Tohle už necháme na jindy. Už kolik hodin máme odehraných? 5 hodin? 5 hodin. Krásných 5 hodin. OK. Já doufám, že se vám to dost líbil. A budu se vás těšit zase zítra. Kolem 18 zde na Twitchi. Mějte se a zatím. Adios. Když vám to pustím hudbu.